No tak ten plán je podobný, jako byl minulý týden, protože musíme zohlednit kluky, kteří přijeli těch 5 kránků z KHL, takže zase nemůžeme úplně navázat na minulý týden a musíme trošku mít ohled na kluky, kteří nebyli několik týdnů na ledě, takže se vracíme ke stejnému modelu, jako jsme měli minulý týden. Ještě jednou tu otázku, prosím vás. Jestli byste nějak domluvili s nějakýma dalšíma hráčima, který se budou třeba překovat příští týden? No, s hráčima komunikujem. Ano, jsem domluvený. Ještě tenhle ten týden budou další hovory, aby jsme si potvrdili některá jména, takže ještě nemůžu úplně stoprocentně říct, kdo se připojí příští týden, ale minimálně Tomáš Zohorna vím, že stoprocentně se od pondělí připojí k týmu. No tak zatím je to Andrej Nestrašil, přesně stejný důvod, jako jste slyšel od něj vy, tak jsem od něj slyšel já. Tam samozřejmě s tím, že kdyby mu nepovolili vstup do státu, což si teďko někde vyjednává, tak že by se případně připojil, ale samozřejmě mu fandíme, aby mu to dopadlo. V komunikaci jsem i s Dymou Jaškinem, ten řeší, zaprvé je připojen ještě pořád k týmu, ještě nemohl odcestovat a řeší zdravotní problém, takže tam jsme v komunikaci. A z českých hráčů se mi omluvil Milan Gulaš, který je po sezóně vyčerpaný a nemá šťávu na to, aby se připravoval na mistrovství světa, chce se připravit na další sezónu. To jsou zatím jména, která vím určitě, že nebudou, vyjma teda Dymy Jaškina. No tak náročný na organizaci to je určitě, ale zvládli to mý kolegové přede mnou, tak doufám, že to zvládneme i my. Není to samozřejmě jednoduchý s ohledem na to, že mistrovství je posunuté datumově, takže opravdu není jednoduché udržet hráče tak, aby měli neustále chuť, protože ta příprava je dlouhá. A samozřejmě, jak jsem řekl na začátku, k týmu se neustále připojí hráči, kteří mají za sebou nějakou další pauzu, takže není ani jednoduché ten trénink nějak konstruktivně stavět do nějakého programu, ale musíme reagovat každý týden na příchod nových hráčů. Takže jednoduché to není, ale myslím si, že to zvládneme. Určitě budeme držet 5 pětek plus 3 brankaře. Nechtěl bych tady přes ten počet jít. Už tohle to číslo je strašně vysoké a ty tréninky jsou náročné na organizaci a taky samozřejmě kvalita ledu při tolika hráčích jde rychle dolů. Takže adekvátně počtu hráčů, kteří přijdou do týmu, adekvátně tolik hráčů z týmu odejde, takový je současný plán. Nemáte zač. Děkuji, Roberte, a koukám, že se, jestli se ještě někdo hlásí. Pavel Ryšavý, tak Pavle, můžeš si předvít slovo. Dobrý den, pane premiére, já navážu na... Dobrý den. Když těch hráčů vlastně v tom týmu máte tolik, jak každý je zodpovědný, takhle apelujete na ně, ať jsou nějakým způsobem i fakt jako rozumí, co se týká toho kontaktu, protože přece jenom těch hráčů máte hodně, ten covid tady furt je, nikdy člověk netuší, aby se tam nestal nějaký průšvih, jeden hráč to přinese celá. Všichni se nakazí, jak je s tím letím teďka, jako, já vím, že nějaký riziko tam pořád je, na který asi musíte přistoupit, protože nejde ty hráči zavřít úplně teď, ne, že se to zblázní. Se mě ptáte, jestli hráčům radím, aby se nepotkávali, nebo já nevím, kam míříte. Riziko,
No tak samozřejmě hráči po tréninku v drtě většině jdou na hotel, takže mezi tréninky samozřejmě o tom se nemusíme bavit, tam tým je otestovaný a tráví čas pohromadě a samozřejmě přes víkendy, ne že bych promlouval hráčům do duše, a myslím, že každý z těch hráčů sám si je vědomý toho, jak by mohl uškodit celému týmu, kdyby se choval nezodpovědně a hlavně, jak jsem řekl, při každém příjezdu jsou hráči na místě testování, takže to riziko samozřejmě je, ale troufnu si tvrdit, že jsme rozumní. A když je ten režim takovýhle roztáhnutý, mistrovství si to je třeba i trošku výhoda v tom, že když se objeví v play-off vždycky nějaký hrdina, tak vždycky si říká, jo, nebyl prostor ho testovat, teďka ten čas bude na nějaký takový ty komety play-off, se na ně si je pak pozvat do týmu a kouknout se na ně, je to aspoň pozitivní tohle? Pozitivní to je, velmi pozitivní by to bylo při nominaci třeba Dimy Jaškina, kdy bychom si mohli opravdu takticky a kondičně třeba konkrétně nejlepšího střelce KHL dobře připravit například, ale bohužel zatím, jak jsem řekl před chvílí, ani Milan Gulaš, ani Dima Jaškin zatím nejsou stoprocentní, dokonce Milan Gulaš je stoprocentně se nepřipojí, takže jsme tu výhodu ztratili, ale jak říkáte, drobná výhoda to v tom je, že si můžeme ty hráče nejen připravit, ale hlavně i zdravotně se můžou dát dohromady, že to není okamžitě po playoffu rovnou na mistrovství světa. Tak já Jardovi strašně fandím, protože vyhráli jsme spolu titul a pracovali jsme spolu dlouho, několik let. Myslím si, že v situaci, kdy střelci a přesilovkoví hráči Liberce byli zraněni, indisponovaní, tak on se svojí střelou dostal v týmu roli a stoupl mu sebevědomí a myslím si, že je to samozřejmě jeden z klíčových hráčů Liberce. A jestli se mě ptáte na národní tým, tak... Ještě jednou. Ona extraligová forma je trošku něco jiného než potom mezinárodní hokej, takže určitě se o Jardovi bavíme, ale nejsem si jistý, jestli ho do týmu pozveme.